Právě zavážíme pruty, začíná pršet. Máme zakrmíno, tři pruty zavežený. Jdem bojovat. Brutální jízda. Kapr to napadl do trav. Dobu jsem ho z toho vyškubával. Furt si bere, furt si bere. Brutální ryba z deštivýho katlova. 15-kilový šupináč. Chybí mi kus zadní ploutve, ale brutální bojovník. Super, paráda, citrus popka, single player jede. Tak máme tady první ráno, stále prší, máme zaveženo, ještě tady chystáme nějaký montáže potom na odpoledne. Uděláme snídaní a budeme bojovat. Kdyby se ukazujou, tak doufám, že přijde zase nějaký pěkný kapřík se na nás podívat. Katlovi začínají brát ryby. Strašně opatrný záběr. Jenom jsem viděl, jak se backbeat nadzvedává. Malý kapřík z Katlova, ale nádherný. Ta stavba šupin jedna, to bude nádherná ryba. Jdem ho pustit a snad pošle dědu. Máme tady našeho kapra z noce, nebo už spíš z rána. Kdyby nám najít těch malo do krmných míst, začínají se tam ukazovat, tak doufám, že přijde další ryba. Super. Byr přišel teď ráno. Není to kapr, ale je to zlatá ryba. Línek 45 cm. Snad nám přinese štěstí. Já jsem ráno přišel pozdravit kluky, co tady jsou nedaleko od nás. Ty zatím žádný záběr neudělali. Našli nový místa, jedou to zavíst. My půjdeme taky na vodu. A jdeme. Poslední noc před náma, převážíme montáže a snad se ještě nějaký katlovský poklad nám podívá do podběráku, respektive na břeh.
parádní zakončení posledního dne na Katlově. Vytáhli jsme za tu dobu 6 kaprů, všechny v noci, jedno holí nad ránem. Bylo to tady skvělý a určitě se tady ještě budeme chtít přijet jednou podívat a zkusit chytnout ještě něco většího, než co jsme chytli tuhle výpravu.